Ale jak to, že si vlastně jako já tě mám spojený vlastně s těma rádiusema hodně, mm-hmm. což mě je taky blízký. No. Hmm. A bazény, midrampy, jak to, že vlastně si se dal do téhle jako části toho skateboardingu? Taky jezdíš street, samozřejmě vidím i triky, že děláš streetové triky, že, a tak dále, ale spíš si tě jakoby dávám do té party těch boulařů a tak dále. No, já jsem za začátku vůbec nebyl. Já jsem jezdil, fakt jsme jezdili jenom street. Hmm. A když jsme viděli jako někoho v minirampě, tak jako minirampař. Prostě jako jezdíme street prostě. No. Ale potom prostě to zlomilo tím, že vlastně Míra Bartoš tenkrát postavil v finálu tu minirampu obrovskou. A šli jsme se tam podívat na ty první závody, co tam bylo. Vlastně ty jsi tam jezdil, David Klos, mm-hmm. Továrek. Jo, Továrek tam chodil později. A vlastně potom Továrek prostě tím, jak tam právě chodil po té zdi a co dělal, tak mě to v podstatě tak okouzlilo, že... No ne ty, ale Továrek. Továrek okouzlil, samozřejmě. Já jsem nechodil ne, později. Ne, už když se mi líbil ten grind a tím, jakoby, tím slidem dolů. Kriplý nohy. Na pacičky. A fajbíčka do fejky. To si pamatuju moc dobře. Ta rampa byla úžasná, no, my jsme už tady kolikrát zmiňovali tuhletu final rampu, ta byla fakt skvělá. To mě jakoby vlastně jakoby rád u sebe vychovalo, když to můžu takhle jakoby říct. Hmm. Protože od té doby jsem pak začal jezdit jakoby vlastně ty rádiusy. Hmm. To bylo takový skvělý místo, kde vlastně to bylo, že my jsme šli jezdit a první, co bylo, tak jsme se setkali tam na té rampě. Takže vlastně člověk jezdil tam nějakou dobu, třeba hoďku, dvě jsme jezdili tam. Pak jsme šli třeba na street nebo do skateparku a pak jsme se tam zase na večer vrátili. Takže vlastně to bylo takový fakt jako setkávací místo, kde fakt se člověk sešel s těma lidma a pak se šlo jezdit teprve, což bylo super. No. Hmm. Bohužel, už to není, no. Nefunguje. Už to není. A nevíš, co je s tou rampou? Ta se někam přesunula do Nový Město na Moravě tenkrát a ty to zase potom někam přesunuli pryč, někam do Žďáru nad Sázavou. Vlastně ten Les Lížo, ten tam byly tam i ty skaterů závody nějaký, pamatuju si. Hmm. Ta byla ale už byla jako seřízlá, to vůbec jako s tou rampou už nemělo nic společného. Tam bylo akorát vidět pár jako těch log na těch překliškách, že tam jsou ještě ty loga trošku namalovaný, ale jinak to s tím nemělo nic už společného. Prostě už seřízlý, prostě o metr menší a krátký plně. Tam byl super ten extension, že v té midrampě, ten byl výborný, rychlej. Ten byl fakt výborný. Ale přitom pozvolný, víš, trávo. Tak. To mě říká. Co, no, přesně. To bylo dobrý. No a co pak teda, co následovalo? Takže tam se scházeli a nějaký sponzory přišli, skateoval si, začal si být vidět v časopisech určitě, že v boardu. Přesně tak, jo, vlastně jako by za mnou přišel tenkrát Míra Bartoš, protože, ale až v době, když už viděl, že běhám po těch zdech taky. ty jsi běhal po zdech, ano. Já jsem to měl taky, no. A za mnou přišel, jestli to, tak jako slevy, takovýhle věci, prostě klasika, takže jako za finál. A pak se to začal jakoby navalovat, no. Protože Míra tenkrát prodával vlastně Vision boty a takhle, tak vlastně to domluvil s Puchtou, že mi to takoby začal dávat taky. Takže jsem měl vlastně Vision boty a Permanent skatey. Takhle se to jmenovala ta firma Permanent. Ani nevím, jako původ jako té značky, jestli to byl nějaký evropský nebo americký, to fakt nevím. Ale... Hlavně, že jsi to dostával, viď? Tak já jich neměl. Ale všechno se hodí. Jako, no, jako člověk jako neměl tolik peněz se kupovat za 2-4. Prostě a v té době, viď? Ještě to bylo fakt drahý. Ne, tak tam pak třeba dobrý bylo, když už jsem měl jako nějaký ty slevy, tak člověk si koupil desku s nějakou slevou, chvilku to jezdil a pak ho člověk jako trošku omrzela, tak to vzal. A dal to jakoby na krám do komise, vzal si novou desku a nějak se to vždycky jakoby rovnalo ty ceny, že jsem vždycky s nějakým pár stovek doplatil a bylo jako, to bylo super jako na tom. Ale někdy jsem to neprodával třeba jako naštípnutý, jako to dělali některý nebo podobný. Jo. Vždycky to byl skate prostě jak novej. Prostě... Přelepit samolepkou, prasklinu přelepit samolepkou. Duct tapem. Podlepit hokejkama. No, jsem nějakou sešlo vlastně, že jo, teď v létě. A tam byl Kačer, právě byl Láďa, já, Míra Tovaryš a podobně. Jako všechny legendy, kromě mě. David bych to asi řekl. No, párkrát jsem tam byl u Zrzy, no. Jednou jsme tam byli něco rozebírat. To nevím, jestli chci rozebírat. Může. Zdravím Květáka. Zrza bude rád vidět, kde jsi skončil, že jo. Ať je to, jak je to, tak prostě třeba na tom Instagramu a takhle, tak ty lidi se můžou prostě víc prezentovat. Může to být dobře pro ty sponzory, někdy třeba taky ne.
ale jako jo, v některých těch věcech je to dobrý, že si člověk fakt může jako cokoliv natočit na svůj telefon, může si to tam dát, když to má jako nějakou kvalitu, tak jako proč ne. A jak vnímáš jakoby současnou scénu jako skateovou? Ale určitě to neberu jako, že spousta lidí říká, že to je jenom prostě ta parta těch youtuberů, takhle, to si nemyslím. Třeba jsou tady jakoby nějaký party, který si to udržou v nějakým tom směru, ať je to směr jakýkoliv, jo. Takže to je třeba jakoby u nás, jak je ten Čaký, jak mají ten Svitadíl a tohle, tak taky prostě dělají si to posím, ale prostě ať si to dělají takhle, no. Aspoň je to prostě něco jiného. Pak jsou ty kluci z Plzně, že jo, to Pesertiv Crew a takhle, takže prostě furt je tady spousta lidí, kteří se jako dokážou prostě ten skateboarding udělat podle sebe.